koukněte, pane, místo na hřiště. Takový mini... Na minigolf mini místo. A padám, padám. Slyšíte? Jako když zvoní telefon. Asi jste napích kabel. No jo, mluví se tam. Slyšte, pane, to byl ale for. Jak to for? Tak to. Stavte si sám. No jo, já. Pořád něco já. Sledujete, že jo? Jo. To jste si narafičil, to neplatí. Teďka to zkuste. Já ti dám ty tvoje parádičky, ani si neškrtneš chlapenku. Líbo opakovat, předvedu kolikrát chcete, pane. Počkej, zapomněl si tu. Pane. Duch. Houby duch. Tady si někdo hraje na zakopanýho hasiče. A to se vypátrá, milý Watsone. Pane, a nerušit. Pátrám. Pane, a co ten pst? Hrdek. Kombinuju. Kluk? Jaký, kdy, kde, barva očí, zvláštní znamení? V čepici. Zapomněl tu černu. Jo, vidím. Chytit a držet! U
Klaus, mizera. Ale daleko nebude. Je, pane, kde to jsme? V nějaký elektrárně. A nebo... I ne, co když jsme spadli k vodníkovi? Zatáhnete a bác, najednou jste brum, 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 brum. Ale jen ať ví, že jsme tady. To bude zvonek. Do krámu! Návštěva! To beru. Jej, stolečku prostři se. Já taky, pane, jo. Jo, já taky. A ještě pro bráchu. Kdo ví? Chtělo by to vomáčku. A knedlík. Knedlík, pane. Herdek, jak to? Co je to za podnik? Pane, třeba se urazili. Na to já kašlu. Chceme jídlo a ne pečený křoví. Vedoucího a hned. Pane, s vodníkem nejsou špásy. Mají to mechanizovaný. Vidíte? Jo, vidím, vidím. Žádnýho vodníka. Trpajzlík. A já si tu na tebe posvítím. Ne? Ne, ne! Pane, my Kubové, my si tu hrajeme na... a na... A zatím tady máme... copak... kouzelnou lucernu. Dáme si zmrzlinu. Voříškovou, jo? Ano. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, už trpaslíci jdou. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, už jdou se zmrzlinou. Ne! Ne! No tak, trpajzlíčku, knoze. Vylez, zbabělče. Zbabělec já? Nikdy! Tak darybové konec leglece. A je, ten sloužit nebude. No to si uhád. Lucernu sem a mazat. Já nejsem žádný trpaslík. Já jsem bobr. Bobr, bobr, jo. Bobr Václav, vynálezy a patenty, svobodný badatel, prosím. O, a já vévu na zdrnku a tady královna ze Sáby. Hehe, šmysl pro humor, znak ducha bystrého. Ty kluku, ty ale máš za ušima. No vidíš, Vašíku, tak to na nás nefilmuj a utíkej pro zmrzlinu. Zmrzlinu nevyrábím a nejsem pro tebe žádnej Vašík. A ty pro mě, bobr, taky ne. Hrdek! Mrzlinu, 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 mrzlinu. A čo, jak je tohle? Ha. Zuby dlátkovité, očas v podobě pádla. A pádlu je s tím taky po jeskyni, jo? Bobr nežije v díře. Ano, prosím, bobr je zvíře vodní. Vy toho víte, čápkové. Jo, bejvávalo. Bobr býval našich toků vládče, jeho pyšný býval vlnečů.
Spokojnie on ziel we wodach czystych na jeziorze miwal on swój dom. Staci woda zadrżeć i żelmu na licko wszak chciwość labaje. Gdyż zatąży miki kuzi jeho, bo brzyście si z Bohem anie. Ne uzrzysz widz bobra w spitne wodzie, w skrzyni kurze bobrzy żare mol. A kdo unik musi się teď skrywat, by ho ne stich stejný světa bol. Tak skončili všichni a poslední budu já, jenomže moji kůžičku tak snadno nedostanou. Bobr Václav, vynálezy a patenty, postavou malý, ale duchem velký, ten se nedá. Vyškolen vyspělou technikou, ten vymyšlel nejenom tohleto pohodlíčko a všechny ty čerepatičky na bydlení. Vynalež taky povodeň na knoflík. Povodeň na knoflík? Na splachování otrapů. Otočím knoflíkem u Lučarly, nádrž dostane povel a ustříká vodotrysk. To přece znáte, ne? A když přitlačím víc, vyleje se rybník. A vody tu mám na potopu, jako v Bibli. A jednou, až přijde nějaký velikánský mizera, tak to potopím všecko, co mě na světě záleží. A to vy byste opravdu? Pane, to on chce, abych se lek a dal mu lampičku. Potopa. Konečně pořádný koupání u Kolína taky není k zahození. Necháš to, ty čápku? Necháš to? Nešahej na to! Pomoc! Zachraň se, kdo můžeš! Pane! Pane! Svět nám zůstal. A že jste nakonec rád. A teď jsem to říkal. U Kolína a potopa. A trada, Vašíku, jdem se koupat. Ano. A trada. Já tuhle. Jsem vám pro legraci. Vašíku, netrucuj. Napust zase rybník. Nevynalézám pro dětičky. A neříkej mi, Vašíku. Jsem poslední bobr na světě. A... Houby seš poslední bobr. Aby si věděl, ty mizero bobru na světě je, ty Vašíku. Bobři jsou? Kde? Kterým směrem? Tak ahoj, ulišníci. Tady máte ten rybník brňouskové. Tak rada! Rada.
koukněte, pane, místo na hřiště. Takový mini? Na minigolf mini místo. A padám, padám. Jako když zvoní telefon. Asi jste napích kabel. No jo, mluví se tam. Poslyšte, pane, to byl ale for. Jak to for? Tak to. Stavte si sám. No jo, já. Pořád něco já. Na jednu ránu. Sledujete, že jo? Jo. To jste si narafičil, to neplatí. Teďka to zkuste. Já ti dám ty tvoje parádičky, ani si neškrtneš chlapénku. Jelibo opakovat, předvedu kolikrát chcete, pane. Stolečku prostři se. Já taky, pane, jo. Jo, já taky. A ještě pro bráchu. Kdo ví? Chtělo by to vomáčku. A knedlík. Knedlík, pane. Herdek, jak to? Co je to za podnik? Pane, třeba se urazili. Na to já kašlu. Chceme jídlo a ne pečený křoví. Vedoucího a hned. Pane, s vodníkem nejsou špásy. Mají to mechanizovaný. Vidíte? Jo, vidím. Vidím. Žádnýho vodníka. Trpajzlík. A
já si tu na tebe posvítím. Ne? Ne, ne! Pane, my Kubové, my si tu hrajeme na... A na... A zatím tady máme... Copak... Kouzelnou lucernu. Dáme si zmrzlinu. Moříškovou, jo? Ano. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, už trpaslíci jdou. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, už jdou se zmrzlinou. Ne! Ne! No tak, trpajzlíčku, knoze, vylez, zbabělče. Zbabělec já? Nikdy! Tak darybové konec leglače. A je, ten sloužit nebude. No to si uhád. Locadlu sem a mazat. Já nejsem žádnej trpaslík. Já jsem bobr. Bobr, bobr, jo. Bobr Václav, vynálezy a patenty, svobodný badatel, prosím. O, a já vévu na zdrnku. A tady královna ze Sáby. Hehe, šmysl pro humor, znak ducha bystrého. Ty kluku, ty ale máš za ušima. No vidíš, Vašíku, tak to na nás nefilmuj a utíkej pro zmrzlinu. Zmrzlinu nevyrábím a nejsem pro tebe žádnej Vašík. A ty pro mě bobr taky ne. Hrdek! Mrzlinu, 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 mrzlinu. A čo pak je tohle? Ha. Zuby dlátkovité, očas v podobě pádla. A pádluje s tím taky po jeskyni, jo? Bobr nežije v díře. Ano, prosím, bobr je zvíře vodní. Vy toho víte, čápkové. Jo, bejvávalo. Bobr býval našich toků vládče, jeho pyšný býval vlnek šum. Pokojně on žil ve vodách čistých, na jezeře býval on svůj dům. Stačí voda zadržet tiše. Chlapečku, počkej. Zapomněl jsi tu. Pane. Duch! Duch! Houby duch! Tady si někdo hraje na zakopanýho hasiče. A to se vypátrá, milý Watsone. Pane, a nerušit? Pátrám! Pane, a co ten pst? Hrdek! Kombinuju! Pane, pane, a co ten kluk? Kluk? Jakej, kdy, kde, barva očí, zvláštní znamení? V čepici. Zapomněl tu černu. Jo, vidím. Chytit a držet! Uklous, mizera. Ale daleko nebude. Je, pane, kde to jsme? V nějaký elektrárně. A nebo... I ne, co když jsme spadli k vodníkovi?
Zatáhnete a bác, najednou jste brum, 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 brum. Ale jen ať víš, že jsme tady. To bude zvonek. Do krámu! Návštěva!